je to veliká, opravdu je to veliká ztráta, je to veliká tragédie, jak pro Rusko, tak samozřejmě pro rodiny, pro blízké. Já asi do teď tomu pořád nějak nemůžu věřit. Vyhradila pěsně zahradila, Prata volka to robo ljubila, Prata volka si pitala, I pojcu mora da volka graniče, Plata kruči šala žena. Ale to je to, co jsem říkal.